Takže ahoj, tady vítám vás u mého prvního videa, kde natáčím Toka Boka. Máme tady prostě takovou rutinku a já vám ji prvně představím a pak vám ukážu celý můj dům. Takže táta se jmenuje Jan, Honza, jo, a je mu 40. Maminka se jmenuje Kateřina, Kačka, a ty je 35. Potom nejstarší syn Martin, tomu je 11. Potom Emička, ty jsou 4. A potom mají malý miminko a to se jmenuje Beatka a ty jsou 3 měsíce. Takže jdem vám představit dům, dáme lidi do výtahu, ať to tam. Tady máme venek, jo, zazvoníme normálně a otevřeme dveře. Tady první předsíň, tady máme jako na zemi rohošku, potom klíč od dveří, že jo. Tady se visí kabáty, jo. Tady v těch šuplíčkách mají tady, kde by hořelo. Tady nemají nic, jo, ještě jedno. Tady mají nahoře kameru. Dále tady mají, že koberec, výtah a další kameru. No a mají tady kočárek pro to miminko. Dále mají kuchyň, jo. Ledničku, tam mají různé. Pro miminka vajíčko, já nevím, kečupy a takové další věci. Tady nahoře má jakoby pečivo. Tady mají myčku, tady má malá, to úplný miminko příbory. Moment, tady jsem to nějak, asi se mi s tím něco stane, nevím. Tak, dobrý, omlouvám se. Tady, že jo, normálně mají jako různý pomazánky, něco prostě, jakože nějakou kakaovou, burákovou, nějakou další. Tady to je ohřívač pro miminko, jo, na to mlíčko. Dále tady takhle mají skleničky, hrnky, skleničky na vína, nad tím mají příbory, talíře, misky, tady nahoře mají různý velkou misku a tác, pod tím mají hrnce, tady hačí, tady sedí, že jo. Dále tady máme takovýhle obýváček. Tady v tom žlutém hopátku sedí jako malé miminko, pejsek, televize. V prvním šuplíku mají ovladače, v druhém šuplíku mají různý jako konzoly a tak. A ve třetím nic, tady mají skartovačku, notebook, počítač. A tady venku mají ohýnek, trampolínu, 2 takové sedačky, tady mají koníky, kde se s nima hrajou, a skluzavku, jo, tady si věsní máma prádlo na tom věšáku. A to je první patro. Jdeme do druhého patra, jako patro výš. A když tam, takže jdeme, počkejte, se mi to musím načít, jo. Dále tady máme další kočárek, nevím proč, koupelnu, já asi si nemusím nic vysvětlovat. Rodiče mají tady ložnici, je tady spí máma, tady spí táta, jo. Tady máme brýle, tato, co je kradeš? Dobrý. Potom, vlastně tenhle kočárek je třeba pro tohle větší, ale dole pro to úplný memy. Potom tady má pokojíček úplně malý miminko. Jo. Tady mají oblečení,
v tom vaku tady tak vždycky hača. Sedí maminka, uspává malou. A tady takhle má pokojíček. Holčička má tady tablet, lampičku, záclonu, takový věc. A pak tady vedle je pejsek, který se jmenuje Ben. A jsou mu 4 roky, teda 3 roky. Jsou mu 3 roky a si nemusím vysvětlovat, že bereme rodinku a jdeme s nima pryč. A jestli si teď říkáte, kde má pokoj nejstarší kluk, tak to hnedka zjistíte a my jdeme do 3 a tam to uvidíte. Ve 3. Jo, ve 3 má pokoj nejstarší, tady má stůl, kde se učí, že jo, tak už chodí do školy samozřejmě. Tady má třeba čepici jeho, kterou rád nosí. Má v šuplíku. Potom má tady jako poličky teda. Tady má jako na oblečení skříň a postel. A to je jejich dům. A bylo to podle mě zdlouhavý, ale nevadí. A my už jdeme na příběh. Takže. Omlouvám se, jestli vlastně. No to je jedno. Takže. Je ráno a maminka chystá. Maminka s dětma. Maminka s dětma sedí u televize a koukají se. Tak a koukají se třeba na nějaké podvodní věci. Mezitím táta jim dělá snídaní. Takže malému miminku dá kašičku. Potom vezme pánvičku. A udělá sobě, mamince a sobě vajíčka. No, dáhle pro tu větší holčičku má taky kašičku, ta ještě taky má ráda kaši. A pro ní má tu mrkvičkovou. A pro velkýho syna má taky vajíčko.
Když jim táta oznámí, že je jídlo, já to tady možná jen předělám, bude to lepší. Takže mama odloží pejska a jde papat. My jim tady řve a maminka tady sedí. A Martin sedí tu a může jíst, takže máma sní, vajíčko talíř dá do myčky. Tak. Šups, uklidíme. Maminka s miminkem už jsou napapaný. Malá vždycky utíká, takže neposedí, taky to dopapá. A už je velká, jako šikovná. A už to umí sama uklidit. Tam táta sní do myčky. Šupsinek taky dá do myčky. A mají to. Mami, můžu jít ven? Zlatíčko, taťko, tak běž. Mami, já jdu s ní. Je, tak to bys byl hodnej, Martine. Hej, dáme si ohýnek. Nelítej okolo toho. Dále tady. Mami, já tam být nechtěla. Táta musí jít pracovat. Máme, takže. Potom brácha někam jde. Brácha odjede do druhého patra z jednoho prostého důvodu, který za chvilku zjistíte. Takže brácha je dobrý. Brácha je v druhém patře a jde pro kočárek. A jde zpátky. Protože potřebovali kočárek, protože mají dvě malé holčičky a ani ta Emička, že jak jsem vám říkala, nerada kápe. Vždycky se sedne na zem a začne vyvádět. Takže on táta vypne počítač a jdou na výlet.
Takže půjdou... Proč jsem to sekla? Aha, já si to sekla, počkejte. Je dobrý. Jste zaslabé, mě fajn neřvalo. A momentálně jedou... Kde to je? K zubařce, nebo spíš k zubařovi. Miminko jde, protože by se mu doma nemohlo být. Rodiče jdou na kontrolu, Emička jde taky na kontrolu a velký Martin a tomu asi budu vrtat zub, protože ho bolí zub. Takže tak. Teďkon přišli maminka, tatínek a synek. Jako i s dětmi. Takže tatové karta. Takže jsou všichni číslo 4. Tady ten zapis nebo maskot tady u recepce. Nebo takhle a další prosím. Mami, já jdu pak budete vy. Hodnej. Dobrý den. Tak to bude pěkně vrtání. No nic, co jiné. To jsou děti. A je venku. Hopla. Naschledanou. První je hotov. 6. Tak pojď, zlatíčko. Synu, podrž kartu. Jo. Tak si hačneme.
Mhm. Ukažte. Mhm. Mhm. Tyjo, tak tady je vidět, že si každý den pečlivě 2krát denně vždycky čistí a po každé 2 minutky. No, tak to je šikulka. Mami, já jsem šikulka. No to jsi určitě. Teď jde na řadu tatínek. Mhm. Kazna. Vlevo, vpravo. Vrchní trek, to budeme muset vyvrtat. Vypni si vrtočko, dobré. Kurník, nevadí. Ještě tam manželka, pak to zaplatím dohromady. Jo, naschle. Podržme mi. Dobrý den. Jsem zpátky. Tak ukažte. Bez kazíků. Teda, pardon, jsou tam 2 kazíky. Sundejte se na chvilinku brejle. Vás poprosím. Tatínku, co tam dělají mamince? No, asi ji vrtají zoubek, víš, zlatíčko? Asi měla kazík. Aha. První zub vyvrtaný. Tatínku, jsem nenechala pejska. Tak já ti pro něj ho rychle zaběhnu. Hlídej tam, mimčo. Pardon, dobrý den, Segra nechala tady psa. Já shledanou. Tak, máme to. Bude to 1200. Tak jdeme. Naschledanou. Sakra, prosím. Tak, děti. Za odměnu jdeme do obchodního centra. Každému něco koupíme. Maminko, nemáme, že? Hej, prosím.
Moment. Dobrý, tak to zapneme, no to je jedno. Trošku se mi to sekalo, tak jsem to musela vypnout. Všem. No. Trochu se mi to seká, takže... Počkej, už dobrý, ne? Jo. Všem vám něco koupím, moje zlatíčka. Mimimču, neviď. To si nic nezaslouží, to přece u zubaře nebylo. Ale jdi ty. Ale dítě, proč bys nic nezasloužil? No přece to víš, ne? Máme koupit mi nový mobil. Když bude levný, tak možná. Do kočárku, Tak teda jdem. Mami, můžu červený ovládač do konzole naší? Klidně, ale už nebudeš pak nic víc. Aha, tak nechci. Každý jednu věc. Ty jo, mami, můžu na natáčení takovouhle super kameru? Tak jo. Nashledanou. No, ty já momentík. Nějaká kytička. Ty jo, taková pěkná, to by se mi hodí. Tak šup, jdeme do druhého patra, děti. Takže já si tady s miminkem budu tady hezky hačínkat. Vy si zatím něco najdete. Jo. Ztratila jsem moje brýle. Stejně už jsou blbý, potřebuji si koupit nový. Ano, to budou trojky, teda 2,5.
No jo. Ty šaty by mi neslušely. Ty jo, máme můžu? Jo. No už bychom měli jet. Započte. Tak jo, uvidíme se doma. Ty jo. Skvělý, že jsme doma. Skvělý, že jsme doma. Taky bych řekla. Tyjo, tak nechme ty kočárky tady. Já se to uklidit pejska. Nikam neběžíš ty, prtko. Ach, jich ouvej. Skládací. Skládací kočár se hodí. No nic. Dáme minko spinkat. Už se stmívá. No nic. Já to taky spinkat. To je velký. To je malý. Dobrou noc. Dobrou noc. No, to byl dneska teda den. Vrtání zubu teda nic moc. Ale to druhý docela mě bavilo. Tak dobrou. No. Tak a jsme u konce série u zubaře. Takže u příštího videa čau.